Dámy a pánové, vážení kamarádi, tohle může být poslední mapa v rámci Gauntletu. Mm-hmm. Entropic mají dva matchpointy o cestu do Athén, kde se připojí k jedničkám regionu, tam už čeká Dynamo Eklo, tam doufáme, že budeme mít dva české týmy ve finále. Je to ústý, je to něco, co já jsem nečekal, že tady boje vedou Entropic 2-1, čekal jsem, že povede třeba Esuba 2-1, pak ten Entropic ještě vyrovnají, že to Esuba zvládne v páté hře, to byla jako moje predikce, 3-2 pro Esubu, ale může to být 3-1 pro Entropic, což typoval Fille, ještě jednou mu dávám kredit, protože tohle za mě bylo dobře odhalený v tom, že Entropic opravdu mají formu, co si přenesli z té skupiny, že hrají fakt pěkně, že opravdu minimálně topside funguje, botside velmi konzistentní a Frigo, ten tam má ty své momenty, ale občas to nachází a potom to Entropiku zapadne do sebe jako skládačka. Teď se pojďme podívat na ten draft a Esuba skutečně jde pro červenou stranu a já ten mám ten otazník, jestli je to fakt pro ty nalezený matchupy, jestli teďka to Esuba zkusí využít prostě tímhle způsobem pro třeba 2-3 vyhrávající. Ale omlouvám se, Linky. Projde zase Caitlyn nebo Graves? Už je jasný. Za mě tohle je jasný Graves first pick, pokud si Entropik nechcou nic dalšího komplikovat, samozřejmě Varus je dalším velkým šampionem. Pokud by Entropic měli nějakého dalšího junglera, který by ho v pohodě mohli zahrát do Gravese, tak klidně to Gravese nechají pro Esubu a třeba najednou jako odpověď za ten Gravese stejně to nejlepší. To tady můžeš piknout. Je to tam, je to locknutý a je to zajímavý, protože tady klidně podle mě Esuba mohla zvolit nějakou odlišnou strategii, protože oni nedostali Entropic úplně jako do toho dilema, víš to. Jakože piknu Gravese a co pustím, tak je to Varus, ale je to jako až tak hrozný, že tady pouštíš Varuse pro Esubu. Já si myslím, že Entropic budou mít na to ready nějakou botlance, kterou to uhrajou, ale další velký pick, který je s tím poštěný Science, který byl první dvě hry v banu, jestli se nepletu, no, všechny tři hry v banu, ale teďka nám prošel Sátor, se okopí, oba mi daří, to Silas hráči, takže to je něco, jestli je na to ready Frigo, Frigo má úplně třeba je svého Yoneho, ano. Ten byl taky zabanovaný, ano. Ty ostatní hry, ale už tam máš Graves, takže to by se těžko kombinovalo. Jakoby, pokud tady chceš dát prostě Frigovi co největší komfort, tak proč ne, potom bych vzal nějakou weak side na top a nějakou easy uratelnou botne, našlo by to, nakonec je to Talia. Což je momentální meč taková jako obdoba Twisted Fate a je to docela zajímavý, protože Talia většinou bývá ta první, která je piknutá do toho Silas jako odpověď na to roamování po mapě, teďka to teda máme obráceně. Že on ten matchup je pro Taliu docela nepříjemný, jelikož Silas je mobilní, dokáže odtradit na tom 1v1 duelu, plus ještě bude jí followovat přes mapu ultimátkou. Tady ta weak side, ta by tam měla přijít, tohle je prostě pro Roba a Ornn, ale Robo už několikrát ukázal, že to není weak side pro Entropic i tenhle Ornn, protože on má výbornou sérii, hraje skvěle, velkom do toho bude odpovídat svým nárem, ale tady jdeme pro jako masivní komforty, stejně masivní komforty pro Esubu, protože že jo, jo Varus je v metě a Dannyho Varus, to je věc, která je známa, to je champion, se kterým Danny obecně umí klikat. A jako odpověď teda do Orna přichází Kamil a je to teda odpověď na toho Grace, protože právě zkusíš vykliknout jeho, zkusíš jeho pohlídat. Jako já očekávám, že Pocok zase prostě se bude chtít dostat do té carry pozice, týmo tam bude chtít dostat, takže to bude o tom tak. No za mě je to odpověď možná i na to, když nám celá ta série zatím motala kolem botlane, tak když lokneš tu Kamil do Orna, tak to najednou přesuneš trochu do topu, že? A už to jenom nemusí být o tom, že která botlane vyhraje, tak vyhrává tu hru, což byl ten trend z té série. A najednou tam máš i tu Camille do toho mixu, že? Která s ním může docela zajímavě zamíchat, takže mě se to líbí, že Suba tady jenom nehandshakeuje ty tanky. Samozřejmě s tím, že máš Camille, tak trochu klesá, je tu jako nějaký early mid game teamfight potenciál. Camille píše ráda na ty sidelance, v teamfightě samozřejmě může pak později, když někoho odchytí, ale spíš je to champ, který exceluje i v nějakých jiných oblastech, než jenom tu teamfightění, kde jsou opravdu ti tanci na designování, aby tam byli nejlepší. S tím, že Entropic ještě nezvolil ani jednoho svého botlanera, tak dává jenom smysl, aby se Esuba zaměřila na ty supporty. Aška i Renata jdou pryč, tady Esuba bude hledat lock-in asi na Karmu, bych předpokládal. Tady z těchto banů, protože to je ten enchanter, co nám zbývá, možná i Lulu teoreticky. To by měl být ban na Karmu. S tím Varusem. Ono Karma by měl jít pryč, nakonec omezit jej kill, to je samozřejmě taky přijatelný, to je fajn. Mně se jinak líbí ta Talia pro Frigga, protože to je snad podle mě nejmíň resource heavy midlane, který je to možná. A Frigga zatím neměl dobrou sérii, on půjde něco jako Korunka, Zony a Seravka a bude tam jenom pro tu utilitu. Takže já si myslím, že v rámci té série to sedí dost dobře. Že tady prostě Entropic řekli, jo, Frigovi se nedaří, tak ho dáme na tu Tali, on se nějak uhraje. To je Suba Hover na Kindred, to byla velká parádička a jejky na Kindred, to je šampion, který může fungovat velice solidně do toho Gravese, už to samozřejmě víme, třeba od Kriušika. Jo, hele, máme tady Frigga do téhle hry, protože ten půjde právě tu Taliu, jak jsi řekl, jo. A můžeme tady mít i jejky Šika ještě, který jako jde pro tu Kindred. Já pak doufám, že jestli třeba vyhraje Suba, jestli to svepne, z dvěma hrama od Kindred,
OK, to bylo ještě Tristana Brom, tomu se dostanu. Takže potom na sockách SUB třeba dostaneme Jakeyho, jak prostě má ten Piošiku, že jo, Kindred tanec prostě, který jsme tam dostali, to by byla absolutně pecka. Hele, tohle je Brom, který je za mě výborný, protože jak už jsem několikrát zmínil v téhle sérii, tak když máš tu double marksman kompozit, když tam máš toho Grace, tak Brom prostě má obrovskou hodnotu. Lulu ta tady zůstal, nakonec to nebude Karma, nakonec to bude Lulu i vlastně kvůli té Kindred, a nejen kvůli té Kindred, ale hlavně kvůli Camille, protože ta kombinace Extinct Ultimate a Wild Growth tak je velmi dobrá. Tyjo, líbí se mi to asi u SUB, já jsem asi spokojený, protože je tady odpověď na tu iniciaci ze strany Entropiku, která vždycky bude velká a pak toho za stolik nehrozí. Problém je v těch Hypercarries a problém bude v Kantosově jeho Tristaně, která tady může mít klidně hodně prostoru. Uvidíme, co ta Kindred, jestli se tady Jakey rozjede. Je to flip matchup, protože tady ten jungler, který upadne dozadu, to bude mít extrémně složitý dostat se do té hry zpátky. Mm-hmm. Jo, je to zajímavý ten Braum takhle na blind, ten tropik samozřejmě. Esuba tam taky klidně mohla plácnout na toho Brauma, to by se mnohem hodilo, takže nejspíš i s tímhle Entropik pracovali, že nechcou, aby Brauma dostali Esuba, co oni pak sami mohli volet klidně i tu Lulu, že jo, to je Tristáně jako nějakýho enchantra a hrát to takhle víc skrz tu Trist, ale nakonec částečně takeaway a samozřejmě ten Braum bude mít pořád hodnotu v té hře, o tom žádná, a Entropik postavil tady komplexy, kde ty potřebuješ ty goldy na těch svých karíčkách, že jo, na tom Gravesovi i na té Tristáně, což je taky docela překvapivý pick pro Kantose, protože no. Ty jsi viděl jenom Varuse v tu chvilku, že jo, a stejně víš, že ten support matchup bude vykantrován a že Suba bude mít ten lepší pick a Tristánu primárně a vydám piknutou, když jako víš, že budeš mít kill pressure na talence, což s tím Braumem pořád asi jako může přijít, ale na něj to podle něj vůbec nebude, za mě tady Suba by měla mít tu silnější botlane, nejenom, že tam byl ten prioritní Varus, ale Suba vybanovala i ty supporty a pak sama si mohla zvolit ten last pick, právě tu Lulu, kterou oni chtěli a range supportům se hraje docela příjemně do Brauma, Braum je pěcky dobrý do těch engage supportů, do range deck, ne zas tak moc, ale jako zase to je zrovna výhoda, jak Brauma, tak i Tristana jsou šampioni, kteří můžou hrát tak víc defenzivně, tak i Tristana. Skočí in, na ní skočí Braum, že jo, stand behind me, dáváš stun a už all-inuješ tou varu se slou. Takže nakonec ta botlenka by mohla zafungovat hodně zajímavě. A jsem zvědavý, jak se k tomu Entropik postaví, protože pokud Tristana byl takhle ten lock-in, tak já očekávám, že i když to je teda s Braumem, což by si neřekl, že je to jako ta typická kill lane, tak stejně to tam jako nějak můžeš to urvat, protože Tristana bude v podstatě fungovat jako ten, ta prostě dá tomu Braumovi ten transfer, že jo, do toho all-inu, protože ona skočí první a pak ten Braum. Jo, bude to hodně zajímavý, na tu botlane se těším, začínáme větrňáčkem, takže víme, že tahle soula je pryč, to je možná i rozhodující hry a to se nám líbí, že jo, protože Cloud soula, ne, tak jako máme ji rádi, ale nabídneme se radši nějakou. Je to tak, tým Entropik, tým, který má jenom ty největší ambice, který byl zvyklý být domácí jedničkou, ale potom byl sesazen z trůnu nejen v Mastercard Hitpoint Summer 2022, ale i v Mastercard Hitpoint Winter 2022. Teď je ale jednu jedinou mapu od výletu do Athén a o boje o price pool, který celkově činí 18 000 euro na finále Sigma Cupu. A to je něco, co by mohlo zahojit celou sezónu. Vyhrát ten Winter by bylo totiž nejen finančně lukrativní pro organizaci a samotné hráče, ale taky je to velká prestiž, jakož by se jednalo o pokoření řeckého regionu, pokoření balkánského regionu a hlavně pokoření i momentální jedničky, tedy na domácí scéně podle toho posledního titulu, a to je Dynamo Eklot. Jdeme na to. Entropik jsou jednu jedinou mapu od tohoto úspěchu částečného. Pak samozřejmě v Athénách budou bojovat o tu největší příčku. Esuba to musí zachraňovat. Já jsem o Esubě mluvil jako o největším favoritu nejen Gauntletu, ale i celého Sigma Cupu. A pořád si za tím papírově stojím. Ale Esuba vypadá, že se formou úplně netrefila do toho Gauntlet Playoffs a bude to mít těžký především kvůli tomuto pánovi. Kvůli Pocokovi. Ten se na českou scénu vrátil letos do týmu Brood. Vypadalo to skvěle, tým Brood málem dostal velmi překvapivě do playoff a nyní je ready s týmem Entropik vyrazit do Athén a hlavně obout ty dost velký boty, který převzal po Ramesovi. A zase na svým Graceovi, že jo, s tím bude pocit určitě spokojený. Jaky teďka s tou zajímavou odpovědí, pozor, trade na levelu 1, nebo příjemný, ale Frigo dostane ten level up a nakonec půjde pro to Ečko, ještě hodí jeden shooter po Seatorovi, jo, Frigo. To hraje se vyrovnaně se Seatorem, samozřejmě u se vždycky potřeba si dávat pozor na ten healing, tak tady může Seator ještě hrát ty kláč a ty vyrovnaný jedna veničky. No bo to je ten push ze strany Esuby, jasný, že ten all-in, dokud Denik a Kantos mají jenom level 1, tak tam nemáš ty spely v dispozici na to, abys ten all-in mohl hledat, a na level 2 už bys klidně mohl. Wow, a Vašek je trefený minimálně tím bajtem tentokrát.
To ale nevyjde no. pro Entropy, každopádně tohle jsou dva flashe plus Ghost od Dennyho. A Frigo je chycenej, tohle ale je zodpovězního Pocoka. Pocok ten hraje Sátor a Frigo flashuje, Sátor flashuje přes zeď. Jaký by se měl Frigo na Friga dostat tohle hodně close. Frigo to ale každý zpátky. Pocok by tady měl mít Frostblood jedna auto a tak přebytí Frostblood. Jde pro něj, ale kill nakonec jde i pro Jakeyho, takže jeden za jedno, tohle bylo neskutečně close. Oba jungleři odnáší jeden frag. Lepší goldově by to mělo jít pro Pocoka, který uzmul Frostblood. A hlavně vezme i tempo v jungle, to je tady klíčový. Je to tak a za mě taky fajn pro Pocoka, protože ten takhle už dal své redko, kragy. A my víme, jak důležitý, za prvé Graves je silný v jungle díky Umbral Glaivu a díky téhle byl cestě. A když tomu, a ten item už je samozřejmě sám o sobě levný, nějaký 2600 nebo 700, to možná Riot lehce zdražoval, ale prostě je to item, co je docela dost po 3000 goldu. A když dostaneš ještě kill na vrch, že jo? A máš ten Umbral Glaive, o to ještě dřív, to je brutální akcelerace. A ten rozdíl, kdy najednou s tím Umbral Glaivem vyběhneš o minutu dřív než normálně a máš ho třeba o 4 minuty dřív, než enemy má vůbec svůj první pořádný item, že jo? Svůj první mythic. Takže tohle tady můžeme hrát velikou roli. A za mě je skvělá zpráva pro Entropic, že tenhle play dopadl tak, jak dopadl, zároveň Pocok si ponechal svůj flash. Tahle dva dvojce, tam byla možná šance, a to už bych teda zabíjal hodně do detailu, že by Pocok flashnul před Jakeyho a body blokoval by ho, že jo, tou Kindred, aby nemohl dát ten poslední auto tak, ale to už by hrál hodně na ty detaily, pořád Pocok to takhle zahrál vlastně na jistotku, věděl, že ten kill bude tradit a zase si ponechal svůj flash, to se může hodit později. Takže úplně v pohodě. A za mě je dobrý start pro Entropic je vlastně to spální flashů na botlane, že jo? To je tam Entropic ani jako to byl play, který nevyžadoval moc snahy, že? Ty jsi dostal level 2, Rocket Jump in, Braum skáče a Esuba najednou, jo, sakra, hnedka musí flashovat. To je velká hrozba opravdu, ten Tristan s tím Braumem v tom all-in. A pro Entropic to zafungovalo v tom prvním setkání takhle na close range proti botlince Esuby. Rozhodně. A teď to je právě ono, jak on jsi trefenej, nebo jenom zasažený od pasivky Brauma. Tak ty jsi mínus, jako tam není cesta zpátky, navíc exhaust do téhle dva vedojky je hrozně silný. Tam poslední možností by zůstávalo, že Denny by nějak chtěl třeba vysypat Kantose nebo něco takového, ale asi těžko přes ten exhaust, takže to je problém. Entropic jdou rozšířit agresi na topside, Frigo čeká, jestli nahoru Velkom nebude, mimo pozici, nakonec je. Dobře. CC chain tam může být, Velkom je v problémech, protože Pocok pro něj dojde. Kde pak máme to kvéčko, Pocok se tam kouká. Tohle je těžká pozice, Velkom zatím žije, oberáno to je slušně, ale smoke screen, zabíjí Velkom a Jakey v problémech. Tohle není nikým tankovaný, reset a grab přichází, double kill pro Pocoka, Robo žije. To fantazie. Tohle je průšvih, Esubě, už se před očima pomalu formuje konec sezóny. A Entropic se vidí v Aténách, tahle early game vypadá skvěle. Ale kdy bude mít celý item? Podle mě to bude Pocok, Pocok má Umbral, Glaive. To je rovnou crazy. Šestou minutu. Zatímco chudák Jakey, ten se musí spokojit s jednou líkou. A s nima mečema a botičkou. Jo, tak tohle je brutální. Po co, když se teďka potká s Jakeym, tak on instantně bude mazat. A to je přesně ten matchup, kdy Kindred může fungovat do Gravese. Ale jakmile si Graves získá takovou výhodu, tak v jakýmkoliv matchupu by teďka vyhrával. Tu jungle na veničku Sátor, Stonewem na botlane, kam to si Denik by mohl být problém, stilnutá Tristana ulti, Denik je odpálený. Okej, moc pěkně Sátor, mechanicky tohle bylo zahraný nádherně, Sátor zabíjí Denika, správný rozhodnutí. Úplně ve všem, výborný buster shot, který Denika dostává mimo pozici, dokonce mimo pozici skoku, on se tam pak snažil dostat na miniona, ale to se nepovedlo, úspěšně. A Esuba si tak pro sebe bere killa, hlavně bere ho na midu, Sátor to bude muset vzít do vlastních rukou. Tady už jako není, kdo by to vzal, prostě Sátor bude muset mít dobrou early game, nasnowballit celé lese a bude muset ukázat svoji velikost. Jo, hlavně ale už víme, že Frigo se podařilo se mu zapojit do té hry, dobrý roman na top lane. Ta exekuce toho dive už, jo. Entropic, to jsou ti noví hráči, že jo, Frigo a Pocok a dohodnout tenhle dive úplně perfektně, kdo veme to agro, kdy to agro pustí, to je docela složitý, to víme, že je kolikrát jako ty nejlepší týmy na světě, nezvládnou zahrát úplně clean. Ale tohle bylo jako minimálně na 95% clean od Entropic a neztratil ani jednoho hráče. Byl tam jenom flash od Pocoka, který musel být použitý. Frigo a Robocop ani nemuseli flashovat. Během toho diveu na top lane, tohle bylo fakt skvělý a na to se krásně koukalo. Entropic se ještě dojdou pro toho Drakea, takže nejenom, že máš nafíděnýho Gravese, nemáváš ještě to win kondici, kdy víme, že to bude silná soula. Denny se nám tady trochu zapomněl, dostane za půlec a flash minus. Jo, Denny si úplně nehlídá tu Tristánu a ten pick zatím funguje taky fantasticky pro Entropic, i když Tristánu jsem pak nepočítal do toho. No je to tak, ona ta Tristana fakt sedí zatím, tam není žádná marka pro Jakeyho ani. A
To je taky průšvih, já nevím, jestli tohle je Marka, nebo to není ani Marka, tohle blůčko. Je to pro Jakey, jo, aspoň teda to je counter jungle, ale Jakey neměl kde co získat, že jo. Na tom prvním takedownu, tam v tom prvním fightu, tam myslím ani neměl ještě vymaxovaný. Nebo vymaxovaný samozřejmě, jako volný Marek tady jako o tom nemluvím, ale že tam v tom prvním fightu, tak tam se mu to teda nepodařilo uzmout, tam nebyla Marka ještě ready, takže to nebylo. Na, kdo tam padl, Frikovi, potom Jakey teďka má na Pocokovi, protože Pocok potřebuje být shutdown, takže na ten fokus bude, ale Pocok se bude složitě zabíjet. To je Skulltural Damage. A to je ten flip matchup, který jako Esubu přijde strašně draho, mám takový strach. Mm-hmm. Jako Kindred, teda je behind, nedělá vůbec nic? No, souhlas. Souhlas pro v tomhle matchupu hraje velikou roli, ten, kdo se dostane napřed, byť jenom trošičku, tuhle hru je Pocok jako brutálně napřed, tak může díky tomu pak utíkat s celou tou hrou. A nechceš opravdu pak potkávat toho svého oponenta. Tady tradíme strany mapy, Entropic s rotací svého botlenky do Heralda. Úspěšně získali toho Heralda, přišli za to o pár playtů na botlane. Entropic by teďka možná chtěli odpovědět. A předat to takhle zpátky do té své jungle, aspoň dát trochu bezpečí. Že Robocop tady nebude dajován v nějaké jednavé trojce, ale Robocop klíne tu bunu, nemusí ani dávat ultimátku. A výsledku ty ztratil jeden nebo dva playty na botlane, což byly nějaký peníze pro Daniel s Vaškem, to je sice fajn. Až na to, že Entropic ti mají toho Heralda a k té Tristáně. Tohle je kompozice, se kterou můžeš velice rychle otevírat ty věže. Jako teach potenciál Graves, Tristana, Talia? Aha. To je výborný. To jsou šampioni, kteří nejenom, že tam máš tu globálku, to je Tristana, se k tomu rotovat. Můžeš odchytávat nějaký hráče s tím Ornem nebo Talia a zároveň vždycky tam máš tu Tristanu, která bude hitovat ty věže a ne za málo. Že má samozřejmě svou momičku. Tohle je kompozice taky výborně uspůsobená k tomu snowballu. A to byla tentokrát Esuba, která hodně odpovídala na ty matchupy, ale zatím se ten linky vyvíjí tak, jak by si Entropic představovali, možná ještě líp než to. Jo, zatím to pro Entropic opravdu vypadá skvěle. Esubu nemůžeme nikdy zazdít, protože jsme viděli včera, že se dokáže vrátit z jakéhokoliv deficitu. Ale tahle hra se zatím vyvíjí složitě. My jsme včera měli hodně těch talků o kompozicích, tady ta kompozice Esuby. No, jako není úplně marná na scalingu, ale problém je s tím tempem. Tady je problém právě s tempem u Kindred a problém s tempem celkové kompozice, protože scaling na straně Entropic tak je zase naopak brutální. Takže to je i ten další problém, že tam prostě Graves, Tristana v kombinaci s Ornem a hlavně tím Bromem, tak vyhrají úplně všechno, víc Frigo bude moct pracovat s terénem. To je taky velký problém, no. No, jako když máš proti sobě hlavně Gravese, který měl Umbral doslova do 6. minuty, tak ta hra opravdu je kompletně na hard mod. A i Frigo tuhle hru, Sátora docela zlobí, ale Sátor samozřejmě ještě neřekl poslední slovo a jsem si jistý, že bude chtít něco hledat. Kantos teď možná sám, tady ho chtějí vyčapat Esubáci. Kantos tuší. Ale tuší, je tam ta Vyženka, Kantos se obává. Tohle zavání průšvěm. No, Denek by to mohl svípnout a zavčas se stáhnout. A vidí Vaška. Uvidí ten tu siluetu. Tohle je taková skvělá drobnost a výborně využití toho svípru. Denek stejně šel do toho keře. Tohle velký podcení, Pocok je totiž ještě daleko. Dobře, vracíš poškození Kantos. OK. Vlídnul dopředu a měl svůj Buster Shot, odpaluje dva hráče. Entropic hrajou teda tady úplně na maximum limitu, protože Frigo a Pocok už dorazili a můžou trestat. Je tu Weaver's Wall, ale ta Weaver's Wall teda není dostatečná, Frigo je v problémech. Ale nakonec to stačí alespoň na kompletní odehrání Esuby a na vybudování prája pro Heralda, takže nakonec v pohodě. Kantos ten tam výborně resetnul svůj Rocket Jump, takže na ty limity to mohl hrát doplna. Herald se opře a dá pláty. Jsem hráčům, je to Pocok, Frigo a Kantos. A navíc to otevírá i prostor pro jeden týmový reset a možná i Drakea, nebo rovnou zůstání u Drakea. Jako tam reálně může zůstávat, Pocok se navíc jde podívat takhle agresivně na Jakeyho. Jenže tu varu radši flashne, tam byly ty chainy oceáty. Okay. Dobrá reakce. To jde vidět, že Pocok nechce nic nechat náhodě. To se Pocok plát. Tím, že flashnul, tak dal aspoň prostor zbytku svému týmu, dal brát ty playty z věže. Další peníze pro Entropic. Příjemná dvoutisícovka ve 12. minutě. Na to plane na ty fighty asi nevyústí zas tak moc. Nevím, jestli Velkom už má svůj Divine Thunderer, pak by třeba mohl hledat nějaký solo killy, ale ještě nemá. Ne, to je jenom Kamil se Sheenem a v tu chvilku ten Ornn bude prostě silnější, to poškození tam úplně nebude. To je jedna v jedničky, takže tady by Robocop měl tu plnou pohodku vlastně s tím red buffem, který mu přidával nějaký regen navíc. Takhle doplnění těch životů. Entropic díky tomu, jak vyhrávají botlane a tlačí na Esubu, tak dává jenom smysl, že si získají i toho kraba v řece, reset teda od Friga,
konečně. S Kantosem tady měli Subáci, malý okýnko na to začít od Drakea, třeba se ho pro sebe získat. Ale Suba neměla zase úplně ty kompletní informace, kde se nachází všichni hráč Entropic. Takže místo toho jenom oni volí reset, zapušovat linky. A teďka Pocok už je zpátky na mapě a řekl bych, že by mohl brzo začínat. Hej toho Drakea, možná až dovalí Denny zpátky za svým junglerem, tak pak může přijít ten call na draka a navázat na ten objektiv. My jsme se pak dozvěděli, o jakou soul budeme hrát, což může být klíčový tady tuhle hru, protože tady Entropic nevedou na goldy tak brutálně jako třeba tu druhou mapu, jo, není to tak šílený snowball, tím pádem tady by se rád opřel o ty drakey a o tu soulu, což se Entropic zatím daří a to tam teda bude, co je bylo vlastně to nejlepší, tomhle hextech, to by bylo nice a Hextech. Když už jsem to přivolal s tím dresem Entropic, co teďkám na sobě, asi je to to kouzlo. Ne, tak to je scripted, Tom tady absolutně ovládá přes tlačítka, že jo, celou hru, my tady prostě máme, že jo. No, tady mám prostě stream deck a jenom, tak teďka Hextech, teďka, volí ty drakey jenom. Teďka umře Jakey a teďka, teďka Pocok se bere dva kily na topu BM Dive. Hele, je to momentálně pro Entropic absolutně geniální pozice, protože Entropic tady ještě dinglili toho drakea, mají tempo i na těch dracích, je suba, jak říkám, jako má horší scaling doslova, nemá rozjetou tu Kindred, žádná marka, to teď. Tohle je teda jenom označení, takže my až se dostaneme na Kindred, tak uvidíme, jak jo, jak na tom je. Teďka jsme byli na Gravesovi, takže tam ještě uvidíme, tam není kam spěchat, ale tohle je situace, která je prostě enormně obtížná, tady máme, jak jo, no jestli to správně, pořád žádná marka. Pořád a tam prostě se Entropic navíc snaží na vybíhání těch marek okamžitě, že jo. Že tam jako s tím Jakey asi nemá úplně co dělat, to možná Robo, no dodaj úplně nevím, tady bys mohl volat Forge God, tam to si vezme tuhle věž sám. Velkou majou commit na Frigga, ale tohle není úplně 100% Frigo má čas, koupí se s topočkami. A ani tohle sobě nevíde, zatímco ztrácí věž na topu a Kantos ten vesele pokračuje dál. No, Frigo to dobře hraje, klíčový nákup na ty 100 bočky a to je právě ono. Trestat Frigga na té Thalia, když může úplně v pohodě stavět jako tu early zony už, jo, která pak vznikne tady z téhle broken 100 bočky, kterou Frigo má. Můžeš se pak zkusit klidně i do té korunky, která tam teda asi nebude podle toho buildu. Takže tady Frigo opravdu má tu levnou itemizaci, kde úplně sobě nemůže vycházet ten plán jako předtím. Což bylo trochu se jako nakrmit, nafidit na Frigovi, jako některé hlavně tu první a třetí hru, kdy Frigo úplně neměl ty své výkony, je to Ludev dokonce pro Frigga, takže víc do té penetrace, ještě s těma penebotičkama. Jo. A zase dává to smysl, protože Frigo ví, že má za sebou ty dva marksmeny, což jsou ty hlavní zdroje poškození, takže nemusíš jít úplně naplno té utility, ale jakmile postavíš magic pene, tak víš, že suba bude mít tu itemizaci těžkou, buď staví armor do dvou marksmenů, anebo tam bude Thalia, která ti bude hitovat zaplno, protože může jít klidně ten Shadowplan, kdyby Frigo chtěl, takže možná, když to zasadíme ještě takhle do té kompozice, tak nakonec může přijít trochu jiná build cesta. A ne tak utility založená, jako jsem říkal. Jo a Frigo na tom dobře hlavně. Frigo ví, že je momentálně vepředu, před státorem na farmě, cítí se dobře na té Thalii, tak proč ne? Proč nejít pro damage? To ničemu neuškodí. Navíc se ony ty fighty jako budou reálně probíhat tak, že ty stejně budeš mít hrozně moc prostoru a pílu. Skrz Orna Frigo jede na top, ale to teda nebyla dobrá vývrz, to tam byla jenom na cestu. Jakey musí flashnout, bude dohraný nebo nebude, Kantos si ho najde, Jakey minus a velkom problémech, nemá jak to otočit, ale má jak zatím utíkat, co hookshot, nám přijde on Kantos, ten skáče do prediktu, velkom si tady flashne a hookshot použije přes zeď, je tam i odpalovací kytička, no ale tohle nevíde, tady je Kantos a Kantos bere další kill pro něj, tohle pro Esubu vypadá temně a pro Entropic výborně, dva killy na Tristanu. Která má Kraken Slayer, výborně tady Entropic nachází Esubu na Švezka. Jo, to se to hroutí, zároveň Pocouk až půjde pro reset, tak po těch gulemech, co teďka bere, tak bude mít celý Gore Drinker. A to je ono, jako Pocouk mečuje Mythic, má upgradenutou botu a ještě má jen tak mimochodem Umbral Glaive, navíc. To je úplná magořina, jestli nám tam ještě můžete kluci hodit goldy. Teď se na to podíváme přesně 2200 goldů. No to je to vedení, který Pocouk má na... A i na botu. Jakey nad naším domácím králem jungle, že jo? Tak tohle je opravdu statement, ty early skirmishe fakt nevyšly, hlavně Entropic využili tu Thaliu během tohoto plane diveu a ukazuje se nám, že Pocoukovi fakt toho Grave se nechávat nemůžeš. A já to budu nechápu, protože na začátku série bylo úplně jasný, že Esuba bral toho Grave se pro sebe, aby ho neměl Entropic. Jo. Pak
Entropik jednou vyhráli s Maokaem a najednou jako kdyby je Subas říkal, Maokaj, no to je hrozný, to jim nemůžeme nechat a ten Grave prochází. Frigo vytažený na midlane, je minus, to byl zdaný kill, welcome ještě low a nakonec přežívá. No, dobrý paneš, no to je Subáku, to je půl minuty, co Frigo nebude na mapě a za půl minutky je tam i Drake. Tohle je sobě docela hraje do karet. Hele, Frigo tohle nesmí dělat, tohle byl zase trošičku jako Frigo moment, protože tohle byla obrovská chyba. Frigo, má sice flash, ale ty jdeš se takhle podívat na Varuse a pak na to vůbec nereaguješ. Co na Varuse, tam je CC ještě potom od Seatora. To je chyba. Tohle si Frigo nesmí dovolovat a Esuba na tom ještě může tu hru zachránit. Je hlavně na Frigově, aby tohle prostě udržel za 10 sekund Drake. Frigo tam pak dojde, když tak tam bude mít takovou ulti, kterou tam může dobruslit. Tohle ta jde pro tým Entropik stejně, takže Entropik z toho vytěžili přeci jenom tu převahu na midlane. A to je velmi důležité. Teď se teda pojďme podívat, jak Esuba bude hrát tenhle důležitý objektiv. Choke point je z jejich strany pokrytý. Velkom, tak ten by měl mít tu situaci pod kontrolou. A stanout se Velkom iniciuje. Tady Weaver z Voltra odděluje Velkom a Velkom je hrozně daleko. Velkom explodoval pod damagem, který dává Entropik. Je to Kantos, jeho resety jdou dál. Jejky dostává dva taky, Kantos si flashne, Jejky je ve stunu. Ale už ví, že tady bude muset odpalovat, výborně to Kantos zkouší. No se ale vrací dolem, Sleep Spider, tam není damage. Tohle je Kantos, ten ale nemá damage, taky dost. Denik možná padne, Denis střílí, tohle je poslední výbuch bomby. A ještě Robocop, který chaseuje Vaška, Jejky žije, ale jde přes Vardu. Frigo bude hledat poslední dva živý hráče, jsou by čtyři živý hráče Entropik. A Pocok, ten dojede přímo na Blasting Wand. Přímo použije Colossal Damage, Pocok je unstoppable. A Frigo si ještě dojde pro Vaška. Chudáklu, tato tady nemá jak zařídit. Kill pro Friga, Ace pro Entropik. 7000 do plusu, tři draci. Entropik nejsou jednou nohou v Aténách. Oni jsou už jednou a půl nohy v letadle, zabalení s kuframa, čekají už pomalu jako na letišti. Tak jsou teda v letadle nebo čekají na letišti? No prostě jsou už na cestě do Aten. 7000 goldů do lídu, to je hrozně moc. Ne, stačí jenom za sebou jako zavřít dveře a to už je všechno, co Entropik momentálně zbývá. No a to zbývá. Zas dělá jako cabin crew, to zas dělá letuška, že? To neděláš ty. To je pravda. A Entropik si hezky, jo. Takhle poletí, ne, velkou nepochopitelný, nikdy skočil do Robocopa, přišel tým absolutně nebyl ready, takže najednou velkom to takhle nabídne, Entropik ho samozřejmě zabil, pak tam přišel velký pochybení od Kantose, nakonec to moc neznamenalo, ale tady, i když Kantos skvěle zkusil vytřet Esubu, tak teďka místo toho, aby dorazil Jekyho, který měl třeba 0 životu, tak mátil do Dennyho, spolu, že jo, a Jeky byl kusit před ním, on mohl dorazit na jeden auto a tak, a místo toho tam byla trochu tunelvize. Na Dennyho, ale nakonec dobrý. Zbyjak Entropik dočasoval, Sator tam taky vlastně byl chycený na straně a botlinka Entropik odvedla hrozně moc práce. Jejky mimo pozici, Lordy Podcast přiletí a Robocop získá tenhle kill. Sator ještě je uzavřený a je pohozený. Jo, tohle další Pocok je dominating 6-0-2 a je na něm úplně ta největší bounty. A Robocop ještě tady doručí, je nevy support a do náruče svého Marksmana. Není tohle krásný, Entropik vedou. Skoro o 10 000 goldů, midlane ubráněná, Baron, ten se nabízí. Při nejhorším za tý dvojku na botlane, ale to bude bránit možná Robocop se svým teleportem. Entropik tady berou úplně všechno. A Suba se nám úplně rozpadá. Jo a klidně za sebou jako Entropik můžou zavřít ty dveře letadla, protože Pocok je pilot, takže ten klidně tomu jako celému šéfuje. Pocok ten bere svůj tým do Aten momentálně a jako nemá v plánu přestat, nemá v plánu zůstat doma. To je insane, co hraje tenhle klub, to je absolutně neuvěřitelné. Parádní výkon na Gravesovi, Baron Ashor, Entropik se dívají za finishem. Tohle je výherní pozice jako hrom. Jakmile skončí ten Baron buff za 3 minuty, tak hned tam bude spolnutý poslední hextech, který Entropiku ještě může dát hextech soul a už tu kompletní výherní pozici v tuhle chvíli. Tak tady by nemělo Entropiku bránit vůbec nic, jak říkám, lepší scaling, ta Tristan je najeta, Graves je teď absolutně dominantní, to jsou 3000, 4000 do plusu pro něj v jungli. No neuvěřitelný, Kantos skočí po Sátorovi. Sátor je minus! Kantos ho prostě našel 1v1. Protože tahle Tristana je broken, tahle Tristana má taky 3 litry. No a Pocok nachází velkou a velkou. Ten tady dostává pasivku od Broma, bude ve stunu, je minus. Pocok je godlike! A Esuba se rozpadá v základech. Na botu padá tier 2. Tenhle odchyt nevíde, Denik je tanky, Vašek nemá damage, Jejky taky ne. Esuba, tak ta tady opravdu padá. Entropik, proti mým očekáváním, proti papírovým očekáváním, oni neměli změny, že jo, Esuba. Tak i přes ty dvě změny
jsou na cestě za vítězstvím Gauntletu. Ten je to zkouší, ale tam není dostatek follow-upu. Tohle je kolový Forge God, který jenom proletí. Denny se snaží, každý se může, ale moc nemůže. Tohle je nakonec ultimátka, která drží Dennyho a Akio naživu. Ale Frigo zabíje Akio, Denny je taky mínus a Kantos. Ten už jde pomoct za finishem, co Denny? Denny fotky tu Weaver zvolat, Friga, Denny je mínus. Tohle je ještě odpovídající velkou, bude to stačit nebo ne, nestačí. Kantos je až moc silný, Entropic, ti už tady zavírají dveře, ti už hlásí odlet. Athény jsou blízko, jsou u Nexusových věží, tady ještě před bod. Jde Denik, jde Frigo a Pocok, Kantos a Robo se posouvají k Nexusu, je tady wavka, Entropic, už startují letadlo a Athény budou i zeleno-černé, Dynamo Eklot. Bude mít za českého soupeře tým Entropic. SUBě končí sezóna. Dvě změny. Nakonec naděje našeho, řekl bych klidně i krále sezóny, když spočteš všechny tituly, nezastavují. Je to tak. SUBa, která v létě z těch výkonů, tak jsme jí pasovali na to, že to zvládnou a že SUBa projde tou Gauntletou v pohodě. Nakonec se tak neděje. Vyrazují Entropic, kteří sami museli projít docela velkým rebuildem, že jo? Vyměnit mid-jungle dvojku. Ještě v rámci těch winter pravidel, Entropic to neměli vůbec jednoduchý najít ty správný hráče, protože nejenom, že jo, přišli takhle o RN, ale museli honem rychle najít nějakou náhradu na tu mid-jungle pozici. Entropic to zvládli, Podsok naprosto famózní. Frigo, ten má svoje momenty, občas jako vypadá docela fajn, občas je to zase, takže tam si myslím, že ještě nemám úplně sformovatý názor na Friga, ale zatím to nepadá úplně nejlíp, nicméně jako Podsok, o něm se musíme bavit, protože Podsok hraje naprosto famózně a jako řekl bych, že Podsok po tom, co mu SUBa nechala dvakrát za sebou Gravese, tak se tady jako musí radovat, protože to budu se opakovat, ale to je za mě fakt nepochopitelný, protože na začátku série SUBa to vnímala stejně jako my, že prostě ten Graves musí být respektovaný, pikoval je pro IQ, aby ho Podsok neměl. Pak Podsok najednou vyhraje na Malkovi a najednou SUBa si řekne, ne, Strom ne, Stroma nesmí dostat do jungle Podsok a Podsok. A hoši, tak asi tady nabídnu toho Gravese. Dvakrát. A ještě jednou. Hmm. A nazdar, jako hotovo, vymalováno. Famózní výkony, jak hlavně u Entropic momentálně, že jo, jungle a botlane, to jsou ty highlighty. Robocop, ten dělá prostě jsou to plane práci, že jo, to je prostě ta tank duty. Frigo potřebuje nějaký čas, ale zase pokud bude takhle dobře hrát zbytek týmu, tak si myslím, že Frigo se nějak do toho dostane, ale to, co předvádí Podsok se botlinkou, to je něco neskutečného. Jo, a Robo byl famózní celou sérii. Abych to jenom tady ještě řekl, jako dělal tank duty, ale byl výborný. Jo. Robo měl fakt pěknou sérii. Přátelé, tohle je jako úlet, protože Podsok ten byl jako famózní, s tím Gravesem a vším souhlasím, ale tady prostě SUBa po té první hře se fakt jako absolutně rozpadla. Tohle nebylo ready, tady Entropic měli tři dost easy hry, prostě úplně v pohodě. Přejeli SUBu minimálně ty poslední dvě, tak to byla prostě velká jízda. A za mě, no vlastně i ta druhá, že jo, ta druhá byla ten výrazný stomp ještě k tomu. Takže Entropic to prostě zvládají fakt jako neskutečně. A SUBu, ta forma v zimě fakt nezastihla. Hmm. Ta forma v létě, ta byla dechberoucí, ale forma v zimě, tak ta nebyla ready. A SUBa tímhle končí před branami Athena, končí sezónu jako třetí tým zimní sezóny a jako tým, který neměl jedinou změnu, což je samozřejmě velké zklamání pro modrou krev. Pořád je ale potřeba za končící sezónu modré krvi zatleskat a poděkovat i za tu sezónu, protože naháněla jak tým Entropic společně s Dynamem nejdřív, tak potom i urvala ten absolutně senzační titul ve Svitavách, napsala úžasný příběh. Krásně nás reprezentovala v EU Master, za to patří veliké díky SUBě. Takže já jenom tleskám. Jsem i, protože jsem obrovský fanoušek naší domácí scény, hrdý na to, že tady můžu stát v dresu SUBy a že jí můžu poděkovat za tu sezónu, ale víc hrdý jsem dnes tedy specificky na tým Entropic a na ten dres, který dnes oblíká Tom, protože Entropic tak ti ten run měli tady úplně famózní a zvládli to. Mm. A já jsem jim teda těžce nevěřil. No. Jako já se přiznávám, mě Entropic udělali obrovskou radost a obrovský mě překvapili, protože třeba SUBu před létem, tak já jsem furt říkal, ale SUBa vyhraje možná, jako SUBa může být hodně dobrá a tak dále. Ale u Entropiku já jsem absolutně odmítal, že by tohle neměli zvládnout. Mm-hmm. Jo, a tohle fakt neskutečný. Líbí se mi nějak vlastně skrz celý rok, se nám to střídá. Entropic ti byli na vrcholku. Na jaře SUBa, králové léta, že jo, po tom brutálním ranu ve Svitavách, a ještě nám potvrzovali docela solidníma výkona na EU Masters, kde reprezentovali tak, jak my bychom chtěli vidět náš tým reprezentovat. Teďka v zimě to byli DNA, že jo, kteří už jsou v té hlavní fázi a SUBa a Entropic se to rozdali o to poslední místečko. Na Entropic jako famózní výkony a ať už jo, ta Tristana, se kterou teďka přišel Kantos, jak říkám, poladit nějak Frigoje výkony a Entropic
jsou tým, který rozhodně bude moct jít podle mě zpátky na ten trůn. Potom to na jaře, že jo, jsme dostali Entropic s tím zlatem, tak pak, i když jasný, jeli na EU Masters, teďka jdou je do těch Athén, tak já bych řekl, že Entropic, jak jsi říkal, je to ten klub, který má ty ambice na to být úplně nejlepší. A s tím, co nám tady dneska Entropic předváděli, si myslím, že znovu na ty zlata, na ty trofeje do příštího roku můžou pomýšlet a hlavně samozřejmě i v Athénách, že jo? Protože tam je to pořád hodně otevřený a nám už se ukázalo, aspoň v té Gauntletě, že my by se měli být nejlepší region z těchto tří. Otázka je, jak moc silnější jsou ty CD1, že jo, z EBL a z GLL a my tam máme rovnou dvě želízka v ohni a že ty týmy vypadají fakt dobře. Doufejme, že se to povede, přátelé, tohle je pozvánka 19. 20. Sledujte Sigma Cup finále v Athénách. Tohle je ode mě vše na zbytek téhle sezóny. Tohle bylo moje poslední komentování na Hitpointu pro tenhle rok. Chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za celý tenhle úžasný rok, který pro mě byl absolutně životní, hlavně mým kolegům, díky moc Tome za celý rok. Díky Honzovi, díky Fieldovi, Peťovi, Jirkovi, celé produkci. Strašně moc si vás vážím a jsem strašně moc rád, že tady můžu pracovat na českým a světovým lolku. Díky moc hlavně Ondrovi, který mi tuhle příležitost dává, který je tedy pořád tím velkým šéfem našeho League of Legends e-sportu a díky i vám, že to sledujete. Jsme vždycky hrozně rádi, že na nás koukáte v češtině, že koukáte na domácí lolko. To je pro nás ta největší odměna. Jsme hrozně rádi, že naše komunita určitě vypadá, jak vypadá, protože jestli je něco, za čím si já stojím u československý League of Legends komunity, je to, že je prostě skvělá a já ji miluju a jsem hrozně vděčnej a pyšnej, že můžu být součástí, takže za to vám hrozně moc děkuju. Vy si užijte Sigma Cup, kluci, bude tady Honza, bude tady Tom, Filda a snad i Peťa na to finále, uvidíme, ale každopádně ten Sigma Cup bude skvělej a já budu fandit našim týmům a doufám, že se zadaří buď Dynamo Eklut nebo Entropiku. Vystřídám to, ten dres budu oblíkat, že jo, jeden den jeden a potom ten druhý den druhý, aby to bylo férový, takže budu posílat tu energii. Vy se mějte krásně a budeme se těšit právě toho 19. a právě toho 20. tady na vysílání Pointu.